vybojovali v útočném pásmu. Ticháček ale musí zpátky. A pozor na tuhle situaci. Suchánek zůstal v brance a je to gól. Švýcarsko vede 1-0 po 22 sekundách. Že Stanislav Svozil teď postupuje sám. Už je v točném pásmu a před brankou gól, vyrovnáno. Skvělá odpověď a je to Jiří Kulich, který po hetriku proti Rakušanům čekal na trefu a dočkal se v pravou chvíli. Výborně Stanislav Svozil, který se dostal až za brankou čárou. Všiml si, že je tam úplně sám Kulich, kterého nikdo nepokryl. Sidler, Biaska, znovu kanonika netrefil a na druhou stranu teď může vystartovat Marcel. Marcel si obhazuje soupeře a už je před brankou Marcel v šanci a je to gól při vlastním oslabení. Marcel skoruje poprvé v turnaji a schovával si tu trefu na pravou chvíli. A skvělá spolupráce znovu s Marcelem, který už je znovu připraven dostat se před branku a bude se vylučovat. A je to potvrzený gól. Marcel skutečně projíždí Švýcarům do těch situací a zatím potvrzená branka. Kanonika a Biaska měli 5 střel v první třetině, zbytek týmu jedinou. Tohle je ale gól, který dává Jiříček, to byla rána a nejplnější z našich střelců. Skóruje druhá branka Davida Jiříčka a tentokrát patří úvod třetiny českým barvám. Víte se, jak se dokáže Kulich dostat přes urostlého švýcarského bránce, který má téměř 2 metry a 100 kilo k tomu. A tohle je další krásná kombinace, která končí 5. gólem. A znovu se raduje Jiří Kulich. Tady možná dostat daleko víc prostoru. A je to 6-1. Gabriel Šturc využívá přesilovku. A Svozil má další bod za asistenci. 20 moc aktuálních zápasů na velkém turnaji. Teď ale pozor na šanci Šalého, který vystřelil. A je to první gól pro brněnskou Kometu. Eduard Šalé 7-1. Jekura, to už je poslední hráč, který čeká na gól, ale mezi tím přichází jiná trefa a byl to znovu Marcel. Jiříček opravdu nemá problém s tím nápřehem. Má dost hokejek. A tady je další gól, který připravil Ticháček nezištnou přihrávkou pro Gabriela Šturce a je to 9-1.